Tenhle skin na Kroa můžeš dostat i ty zdarma. Ale pozor, je to limitovaný, protože 4. čtvrtý už nebude ho moct nikdo získat zdarma. V popisku je link na tenhle skin a získal jsem ho z Brawl Stars oficiálního Discordu. Link může použít nekonečno lidí, tak nabíhejte do popisku a kolekně si takový Leo Captain Crow, já jsem si ho bohužel musel koupit, ale jinak je na něho vušerkou, Voucher. což je vlastně takový kupon, který můžeš tím linkem aktivovat tak určitě tam koukni, protože tohle nevím, jaká rarita skinu je, ale můžeme se ještě kouknout v rychlosti. Um, počkat, krou, krou, krou. Superer, hele, superer skin podle mě není špatný, jo. A já jsem si ho bohužel koupil, ale pokud kliknete na ski, link, skin, link v popisku, tak ho můžete dostat zdarma. Čau, čau.